Buenos días! Takže, pro jednoho kámoše, nebo pro některý lidi jsou ty videohry nuda, ale pro dva kámoše nejsou zase tak nudný. No tak, my jsme si pro ně chtěli připravit takovou menší ukázku, jak hraje Mario. Tak tohle je Super Mario. Tak a můžu se... Dva. Nevím. Začíná World 1, kolik? A už jdeme za Mária. Tak pojď ty, potvora jedna. Tak jí sešla buď tvoji písku. No a mám penízeku. Polovička, super! Taky jste slyšeli, že je to trošku podobný tomu Pokémonu. Jak jsem vám říkal minule. Fakt. No, to je podobný Pokémon. A když jsi to řekl? Jo, já jsem to řekl před Pokémonem? Když jsem popisal tu hru. Pokémon? No. Fakt. A už mám... A už mám Super Mario! Já. Tady to je správný Super Mario. Oh yeah! Pojď, kachničko, nebo co jsi? Ty jsi dělal vlastně pro mě. Vypadá to jako kachna z Kruníce. Double! A hlubo se retardovaným golemem. To byl retardovaný železný golem. Já vím. Já to poznám. On když dělá double. Tak, to je první kol u konce a Mario u nás bude Mariova hláška. Jo, I have Mario! To je... Zdravím tě, Mario? Ale Mario je Francouz, myslím, jo, Mario je Frankík. Franka! Frantíku. Tak se koukneme do příště na pozdrav s Mária, třeba nějak, z nějaký hry. Tak, pojď ty. Doufám, že teď je to víc vidět, protože není takový světilko v tomhle levu. Kachničky se střelily. Nebo co to je? Mám jeden takový trik, já vám ho teď ukážu, tralala. Pojď sem ven. To byl Bůh. Tomu říkám takový divnej Bůh. Tak. A určitě si říkáte, proč se Mario vydal na takovou dostouhalou pouť. No, je to takhle. Zlý drag brower se rozhodl, že mu unese princeznu. Princeznu. Peach, nebo jak se jmenuje. A Mario se zamiloval do princezny. A Mario je zamilovaný do princezny. A to. A Brovers unese právě princeznu Peach, neboli hrušku, nebo a nevím, jak se jmenuje. Pořádně teď ani. Vím, že to je něco s hruškou. To zádu běžky, nechci se jeden. Pardon? Ty neotravuj zvíře. Dojo. Nahoj. Nežder. Nežder. Tak teď to snad půjde. Jo. Tak menší chybička. Menší chybička, jo. Já jsem to nestop. To je jedno. Ty jsi píťa totální. Sportáku. Pan Slipos! Já tě zabiju příště. To. Já se koukal na psa. Ne, trav. Co koukáš na psa, jo? Teď se koukáš na psa. No, předtím taky. Nech toho. It's me, Mario! Hehe, ježiš, neděj to. To říká normálně třeba, když dokončí levu v tom těch novějších. A říká, it's me, Mario! A je nějaký Mario, kde se úplně zvětší a dupu po všem.
No to je v těch nových. Tam se úplně zvětší jako na maximum, takový obr. Já vím, to je New Super Mario Bros. Tohle je Super Mario Bros. 2. Jo, a pak tenhle level tam bude ještě jedno a bude v něm větší prdel. Boj, takže mám ty schrání. Je to tam! Tebe si zašlápnu. Pěkně, no. Packa, kopačka. No, Mario je v cíli. Ty levely doslova prolítáváme. Že je to tak, sportáku? Já to umím dobře. To je no. Tak a už je tu první kolo proti Browersovi. Kolik jich tam je? Kolo proti tomu debilovi. Zajdeme pod měru. Ale ne. Tak na tom skysnu ještě hodně dlouho. A utkáme. Ne, radši. Radši potěkáme pomalu. Nechceme přijít o firebally. Tak. Na nás se vyspal Bros tentokrát. Nic moc. Samé kraviny. Bros, ty musíš být lepší. Furt to neumíš. Bros, ty mám pro tebe zprávičku, neschytneš. A byl to nějaký vidí šašek. Bros byl šašek, vidí. Ne, to byl ten, co se za ní přestrojoval. A je tu maličká hobička, která děluje, že princezna je v dalším hradu. A u mě vždycky nechce. A je tu kolo 2. A teď zase na konci toho druhého kola úplně zase řekne, že je v jiném hradu. Neřekne? Jo, řekne. To je tak v každém. Kdy tu princeznu vůbec dostanem? Až po osmičce. A je tu level up. One up. Když si dostaneš život navíc, prostě. To je to moje zvané, ty byla. A Mario je nikdy takovej, jak bych řekl, arrogantní tupeček. Kurva, teď je to arrogantní tupec. Ty tupče. Ují. Je to správný. Teď je to správný prcou. Ale jo, zájme. Nebudeme si to usměrně dělat. Já vím, že někde tady je kořen. Tady je. Ale já si to usměrňovat nechci. To by si pokročil kam až? Až do nějakého jiného světa? Ne, do jiného světa ne. Spíš do toho. Spíš o kousek dál k tomu. Brovosovi. No. Jako do třetí části třeba, ne? Ne, do třetí části bych nepostoupil váš. Prostě v první části bys byl, ale... A už jsem zase veličkej mám, jo. A, vokřílený hňu. Co ty vokřílený hňu? Nic moc. Tak já na něj vyšlu. Svině jedna. Ty černochu jeden. Vy černý svině. To, já jsem byl jediný svýho druhu. Ty cikáni. Vy jste cikáni zasraní. Teď on je doskočí nahoru. Ale doskočí. Doskočí, pokaž to doskočí. To víš, ty sám nejde. A teď skočil dolů. Já ne... Dobrý, zvuši to ty idiote. Pardon. A maličkej Mario jde do toho, do lavovýho světa. Do vodičky. Juuu, vodička, caky, caky. No, uděláš caky, caky. Hele, chobotnice. Jdu za... Aha.
Vypadá to všechno stejně. Prašu, prašu, prašu. Já jsem Minecraft. Já jsem Mario, který je závislý na penězích. Prašu, a já myslím, že na penězích je závislý pan Krabs. Ze SpongeBoba. Prašu. Dobrý den. A můžu se zeptat, ty meduzy něco dělají? Nemůžu ti taky zeptat. A ty ryby taky. Ty pak lítají někde. Korona! Mějte Mario! Nepadej. To mi říká ten pravej. Ať bude štědrý večer. Tak mě, jen. Tak mě nasereš, co? Jo. Naseru ti do huby, ty hajzle. Teď je to konečně čistý. A už jen pryč. A jak ty, já bych rád tu kytku teď praštil. Uj! Vidíš? Doskoč tam, tupče. Co mi říkáš, tupče? Jsi tupec. Já. Juhu, střely. Juhu. Střely. Dva, tři. Oh no. Létající ryby. Od kdy ryby lítaj? Od ty ryby, co jsem myslel Mario. Myslel, já to myslím. Myslíš, že štika lítá? Juh, ty jsi byl rybu. Ty ryby jsou tak potravný. Jako ty, když chceš? Ale nemyslím se, na základě myslím se hrát jako tady. Jako že tě seru? Jako otravování jsem myslel. Takže ty jsi řekl, že jsem kurva? Ne, to jsem neřekl. Ale chtěl jsi to říct. Já jsem neřekl, že jsi kurva. Ale chtěl to říct. Ne, nechtěl. Chtěl? Nelži. Já nelžu, já to nechtěl říct, že jsi kurva. Já jsem kurva? A co je to za děsnej puch? Je, hele, brouber. Zase neumí střílet. Naučí se někdy střílet, kamaráde? Ne, ne, naučí. On střílí falešně. Brouber si. Chceš něco, chceš dostat malou předpověď? Bude. Bude zataženo. Místy mrač. Hele. Bude zataženo občas traka. Dobře. To byl nějaký debil. Jo. To byla ta. A velký. A to byla ta, tentokrát to nebyl tamten, ale. Kachnička, ne, želva. Želva, nebo co to vůbec je? Želva, Lukáši. Jsem mu ta, co želvy zkachnou. Pojďte. Létající žába. Koho to napad? Ne, to je želva. To je želva. Konečně ti to došlo. Létající želva. Létající často. Jír. Pět. Nikdy se nespozdí. Ne, takhle to nebylo. Jak jsi to chtěl říct dál? Létající Mario. Létá tam asi. Pět. Naběhá tam asi. Pět. No, z pěty já neběhá. Až na začátek zas. A
sežeru tě. Hej, Hitler! Hitler! Hitler si pro vás tady zubeří. Jump? Pogo! Pogo letí. Pogo Tour. Pogo Tour de France! Tour de France. No jistě. Pogo Tour. Páni, stante. Vyň v pekle, zhyň v pekle. Moje, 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 moje. Ty jsi čorka. Nabízej to mě, ne tobě. Ne, ale jsi čorka nějak. Velká teď. A další úkol je splněn. Ne, je to Na to si pamatuju. Ona co jako ty? Ale na nic. To, co jsme teď tady dělali, to mohohoho. Penízky! Prašu! Určitě slyšíte cvakání do ovladače. A zase mám si 5 liveů. Každý má rád přijaný životy, jako já. No, ne, kde skončíme, ale to bude teď prozatím jedno. Tady. Tady neskončíme. Aha, teď chtěl říct, kde skončíme. No, jak to má nás tak vidět. To byla divná želva. A tě vyhajdluji ty. Červený krunýř má želva. Tak jak by si představoval tu Mario, kdyby tam nebyl. Kdyby už jsem nekal tu Mario. Jo, dobrý, skočil jsem to. Já se tak těším na Vánoce taky se tak těší ty lidičky. Já jo. Takže jsem nikdo nestal. A tebe? To jsem se ptal diváku, ne tebe. Au. Co říkáš? Může být někdy to milejší. Ano, tak já budu hodně jako dítěk. Nejseš buzík? Jseš buzná? Tak co si pro nás připraví, jak se jmenuje, Brovers? Jo, Brovers. Co si pro nás připraví tentokrát a kdo to bude? Kdo tentokrát bude Broversem? Brovers je pokaždý někdo jiný. Tak, kadali jsme to a nebyli jsme ani... No, zasažení. Já? Brouvr si neser. Stejně to není pravý oheň. Já? Co ty veš? Je? Ubližuje mi. On je to pošťuk. Je, to byla tam ta... Černá. Černá? Ne, to byl tam ten, co se dá z toho zkoulit, ale už se nevrátí to zpátky. To je jenom to. Prdele, to je tvoje chyba, rozumíš? Ne, to je tvoje chyba. Ty jsi sám řekl, že to bude až v 8. Tak
mráček. A já. A je v mráčku. A je půjde i pleška. Měl jsem si ho nechat vstát. Byla by sranda. Co to ješka? No, ty ješky. On je rychlej. Nemám tyho ještě rád. Můžu vždycky jenom spolehat, že spadnu do díry. Jú, on spadl. Goodbye. Něco zkusit, jo, pán. Jsem chtěl něco zkusit, jo. Pan Mráček. No, pan Mráček, jsem chtěl něco. Goodbye, mráčku. No, ale v tom mráčku někdo je, Lukáši, fakt. Hm? To je tak, to mě vyžadová sprejnema. No, je spíš čaroděj. Tak, tady opatrně. Opatrně. Pokus. Tady bros. Tady bros ještě nebude. Můžu vám něco říct? Můžu si to vyschovat. A hned to je ukážu. Jak to víš? Vidíš to poslední kostku? To chci rozbít. Jo. A já? Vidíte? Lezdu. Ne, já vás nechtěl. Kurva. Vrátí se, když nemůžem. Tak si to zahaju. Tak si ono vlezem do šestky. Mě pětka nebaví. To je čtyřka. Tak, ale pětka mě taky bavit nebude. A jsme v šestce. Vítejte v šestém kole. Tada! Pozorte zpátky, že uvidíte. Juhu. Co teď dělat? Tak jo. Vždycky, když dojdou peníze ke stovce, tak už to. Tak už to jde zase od jedničky. Protože to tak musí. A já! Ale já jsem zpratil, já jsem nová. Kurva. Mario, to jsi mi udělal schválně teď. A to jít, to teď asi nechci. Od půlky. Ale zase si to je nedomýšlení to. A zase maličkej Mario. Ne. Ty skurvený Ježku. Skurvený pasaře. No počkej, já ti. Někdo ti ještě ukáže. Už jsem mu to ukázal, co to dělá. Aha. Co? Já to pravda, to je... No proto. To je, aby to nebylo.
maličky Mario kostu vyhrál. Jestli je druhá část. Na šestku dvojku. Potřebuju to... Pětku. No, ne, potřebuju toho maličkýho. Toho velkýho. S tím maličkým je to hovno v tomhle. V šestém? Čuráku jeden. Co si to dovolí šahat na Mária? A já vím, že to je třeba. Co? To si z ní dělat srandu. Já tam byl první. On tam být už neměl. Takže to si dělat prošlo. Ono. Hele. Je, máš druhý kámoš nejlepší, čau. Jdi s tebou, Mario. A hobička je zde. Najdu a nemůžu na to ani vyskočit, ty vole. Já vím, že to je přeskočit, já si věřím, já to skočím. Dala. Aspoň, že Mario ještě žije. To kurva ne. Tohle nebude se vám dal. Ale zvlášť, když někdo pomůže.
Jo, já to dal! Já to dal! Já nechci to! Já to dal! Tak to bylo úžasný! Já to dal! Bez ztráty života! Hurá! A tohle jsem zrovna dvakrát moc předával. Tady to byla zrovna jedna z nejtěžších. A Mario už jste... Proti? Pravoslavě? Proti komu? No, vlastně skáčeš dozadu, ty elito. Skoč dozadu. Ty chceš? Já mongo. Já to srandu? To bolí, abyste věděli, že je ta kámoše. Jistý mongo. To prala. Proč to hud točí se takhle, že nestínu si lidi zjít, ty vole. Krupa. Takže tam je obedníček. Mě to mrdá. Kalíš na to? Ty vole. Neser. Wow! Aha. Už vím, kdo to je. Doprava. Kamen, to seru, seru, seru! No ty vole. Asi jen dělat pičo, ne? No, tak já nevím. Ukážeme to. Ukážu ta poslední level. Když jsem nedošel tam. Ale vy musíte, že ho dám jako malý prťou svět. Osmý svět. Lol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 
Co dělají u lávy? Doprava. Ty vole. Co to má být? To pod vodou? Oheň přece ve vodě není. To by to sdělal, Mario je možný všechno. To je vlastně pravda. Tak, Ari, tam. Co? Ukážeš tam něco své? Blbosti. A je to tam! Je to tam! Osmička je hotová! A je to princezna Peaches! Přibliž to prosím, zamilovaný párneček. Zamilovaný párneček! A tamhle je určitě Mario a princezna Peaches. Až tak jmenuje. Myslím, že jo? Tak a já bych toto video ukončil. Rozloučím se s vámi s Mária a Mario se s vámi taky loučí. Přibliž Mária. Mária, maličkýho. Tady je Mario a ukáž jeho logo teď. Tak a my se s vámi loučíme s Mária, takže... Bye!